Ahoj kluci, holky, já jsem si tady musel něco vyzkoušet, protože poslední jste měli některé připomínky, že se různě seká obraz a že nesedí úplně se zvukem. Dneska to mám v PDF-ku, tak třeba to bude lepší. Já vás vítám u druhého videa, které v časech koronaviru nám pomáhá překlenout to období, které nejsme spolu. Budeme se zase věnovat jaru. Ten zvuk, který jste slyšeli, nebyl přímo toho žabáka, který je tady na obrázku. Ten zvuk byl skokan zeleného, na obrázku je skokan hnědý. A proč dneska skokan se dozvíte za chvilku? Důvodem je to, že jste okamžitě reagovali, začali jste mi posílat obrázky, videa, dokonce i zvukové nahrávky toho, co děláte v přírodě. Tohle je například obrázek Sasanky hajní, na to jsem upozorňoval minule, že to je takový typický představitel rostlin, které využívají toho, že stromy ještě nemají listy, to znamená, dole pod stromy je dostatek světla a oni mohou provozovat ten jev, kterému se říká fotosyntéza. Je to teda Sasanka hajní a je od Anežky z druhé třídy. Další fotku, kterou jste mi poslali, tak to je tato fotka. Na té fotce můžete vidět takové rosolovité chuchvalce, uvnitř kterých jsou černé tečky. Ty černé tečky to jsou zárodky budoucích žab. A to, co vidíte na obrázku, jsou vajíčka skokana. Já jsem ještě toho skokana sem dal jednou, takže takhle vypadá skokan. Snad je to dobře vidět. Je to skokan hnědý. A ještě jsem tam dal obrázek detailu těch vajíček, takový lepší trošku. A tady dobře vidíte ty černé tečky, to jsou právě ty zárodky budoucích žab. Jsou černé, to má také svůj důvod, protože oni jsou závislé na teplotě a určitě víte, že černá přitahuje sluníčko, takže čím více sluníčka, tím rychleji se ty zárodky vyvíjejí. Vyvíjejí se tak 3-4 týdny, závisí právě na tom sluníčku, závisí také na teplotě vody. Jedna samička takového skokana dokáže naklást 2, 3, někde jsem četl, že dokonce 4 000 vajíček. Z těch vajíček se potom vylíhnou, a to bude tak za 3 neděle, za měsíc, se vylíhnou jejich larvy, to znamená vývoj žab je přes larvu, je takzvaný nepřímý, a těm larvám se říká pulci. Ty pulci se živí nejprve tím rosolem, ve kterém žili, později se živí nějakými zbytky, které jsou v té vodě. A sami jsou také potravou. Z takové jedné tisícové rodinky jich přežije do dospělosti opravdu jen pár, 10, 20, a oni se stanou potravou larev hmyzu, stanou se potravou ptáků, dokonce i jiných žab, ryb a tak dál. Tak a ještě jeden obrázek se týká skokana. Tady to je jeho vývin od vajíček. Tady jsou vajíčka. Musíte dobře vidět, tak si jdu ještě kousek níž. Tady jsou vajíčka skokana. Z těch vajíček se postupně vylíhnou pulci. Ty mají takový orgán, kterému se říká žábry. Ty žábry umožňují tomu pulci dýchat ve vodě. Postupně tomu pulci narostou nejprve zadní nohy, potom i přední nohy a zakrmí ocas a ta žába vyleze ven a už se na delší dobu nemůže do vody vrátit, protože teď už dýchá vzdušný kyslík, dýchá pomocí plic, ale protože žába je poměrně primitivní, je to vlastně první živočich, u kterého se vyvinuly plíce, tak ty plíce nejsou dokonalé, tak z velké části musí dýchat kůží. Proto kůže žab je vlhká. Na rozdíl třeba od hadů, které už mají poměrně dobré plíce, nebo jednu plíci, a ty mají kůži suchou, takže když někdo říká, že nějaký had je slizký, tak to není pravda. Slizké jsou žáby. A ještě pro srovnání, no ještě není pro srovnání, ještě jsem sem dal obrázek právě axolotla, kterého jsme ve škole pitvali. Axolotl je taky zástupce obojživelníků, kam patří žáby. A jestli si dobře pamatujete, tak uvnitř měl takové malé pytlíčky, tak to byly právě
ty nedokonalé plíce. Axolotl má smůlu, protože vlastně nikdy se nedožije dospělosti a vlastně celý život vypadá takhle a má dýchá především žábrami. Ale ten náš axolotl měl už maličké plíce, ale prakticky nefunkční. Já jsem vám sem nedával pitvu axolotla, protože to by každý nevydýchal, ale stál jsem obrázek, takový model rozpitvaného obojživelníka a tady jak je ta dvojka, osmička, to jsou právě plíce. Takže když porovnáte velikost toho živočicha a jak malé jsou plíce, tak je jasné, že ty žáby nemůžou dýchat celým povrchem. Tak a teď bude to srovnání takovými dalšími vajíčky, které můžete nalézt v přírodě, jsou vajíčka ropuch. Ty ropuchy nevytváří chuchvalce, ale vytváří takové řetízky a právě uvnitř těch rosolovitých řetízků jsou zase takhle vysázená, ještě kousek sjedu, vysázená ta černá vajíčka. Tak, jdeme kus dál, kde je právě ropucha obecná. Myslím, že ropuchu od skokana byste také měli poznat. Skokan má takové dlouhé nohy, on skutečně skáče, když ho vyplašíte, zatímco ropucha, ta jenom leze, ta se před vámi spíš snaží skvat pod nějaký kámen nebo zahrabat se do hlíny. Na ropuše je také zajímavé to, že má takové bradavičky na těle. Uvnitř těch bradaviček je jed, říká se mu bufotoxin, proto jsem vám sem dal i ten latinský název ropuchy, protože si myslím, že je snadno zapamatovatelný a takový zajímavý. Ten bufotoxin, ten jed ropuchy, je vlastně příbuzný jedu plicníku, o kterém jsme se bavili v tom minulém videu. Ropuchu teda neolizovat, když na ní šáhnete, nesahat si do oka nebo na nějaké jiné sliznice, do nosu, do trenek a podobně. Tak. Druhou takovou kapitolkou dnešní jsou zase stěhovaví ptáci. Já jsem minule hodně mluvil o skřivanovi, ten je teď na obrázku. Pouštěli jsme si jeho zpěv. A skřivan je typickým představitelem jara, ale vy jste mi vyfotili úplně jiného zástupce. Tak toho ukážu teď. A tím zástupcem byl špaček. Tak špaček, takový kontroverzní pták, on v době, kdy hnízdí, tak krmí mláďata hmyzem, takže to je užitečný, ale ke konci sezóny se zaměří na ovoce, na třešně, na vinnou révu a to už lidi rádi nemají. Navíc vytváří velká hejna, takže když už vám přiletí na třešeň, tak jich přiletí třeba stovka naráz a během několika minut máte vlastně sklizeno. Jinak lidé pro něj staví budky, protože on hnízdí v dutinách stromů, říká se jim špačkovníky. Takže to byl zástupce stěhových ptáků, který k nám už dorazil. A podíváme se ještě na jeden problém. Tady na tom obrázku je Véna z druhé třídy. On vyposlal video a v tom videu se ptá, co to je za ty díry v pískovci nebo ve skále. Ta skála je teda pískovec a těm dírám se říká voštiny. Já tady mám ještě takový lepší obrázek voštin. Takhle, to jste si určitě všimli, protože pískovec je typický právě pro okolí oken. A ty voštiny, když to zjednoduším, tak vznikají tak, že do toho pískovce, do té horniny, která je poměrně dost propustná pro vodu, nateče voda, cestou v sobě rozpustí některé látky a třeba o metr níž zase ta voda vytéká z té skály a ty látky, které jsou v ní rozpuštěné, tak mohou ten pískovec buď rozpouštět, anebo naopak zpevňovat. No a podle toho, jak se jim to těm látkám povede, tak potom vzniknou takovéhle zajímavé útvary. Někdo si myslí, že to dělají pavouci, protože často v těch dírách jsou pavoučí sítě, ale to jen pavouk využil tu díru, aby se tam pokusil nalákat nějaký třeba hmyz, který se pak stane jeho kořistí. Hrozně zajímavý je, jak se vlastně k nám dostaly ty pískovce, nebo jak u nás vznikly. Tomu té oblasti kolem oken se říká, že to je česká křídová tabule. Nemá to nic společného s křídou školní. Ta se většinou dělala z vápence, nebo ze sádry se teď dělá. Ale souvisí to s obdobím, kterému se říká křída.
To období křídy bylo hned potom, co bylo období jury. To žili ty dinosauři velký, který jsme viděli třeba ve filmu Cesta do pravěku. A když se podíváte na tuhle mapičku, tak tady je Česká republika, takže vidíte, že taková třetina, velká část Čech, byla zaplavená mořem, jak stoupla hladina světového moře, tohle je Evropa a tady je Česko. No a když to moře ustoupilo, tak nám potom zůstaly takové velké vrstvy pískovců. A ještě poslední obrázek. Tady vidíte pískovec, jak vypadá v okolí Dox, to je na židovském vrchu. A tady je pískovec, jak vypadá v Jordánsku, kde jsem byl před 14 dny. U nás je vlhko, takže ty pískovce obrostly lesy. V Jordánsku je samá poušť, takže tam, když se narazí na strom, tak je to malý zázrak, takže tam ty pískovce jsou takhle holé. Tak já vám děkuju, pokud jste zase vydrželi až do konce a bylo by super, kdybyste zase poslali nějaké fotky, nějaká videa, abychom se zase bavili o něčem, co vy jste venku pozorovali a co je vám prostě blízké.